Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru. A tentokrát to bude s terapeutkou Evou Vítkovou. Dobrý den, Evičko. Krásný dobrý den všem. Já jsem řekla, že jste terapeutka, ale vy ovládáte mnohé techniky a celá ta cesta, jak jste se dostala k tomu, co vlastně děláte, vy pomáháte lidem. Chcete nám tak nějak na úvod ve zkratce povědět, co vás inspirovalo k tomu? Já jsem s tím nepočítala, že něco takového budu dělat. Myslím si, že mnoho terapeutů k tomu takhle přišlo. Takže měla jsem nějaké schopnosti a myslela jsem si, že to není úplně normální, tak jsem to potlačovala. A pak jsem časem zjistila, že to má nějaký smysl, že to o něčem je. Takže já úplně původně jsem z Letnice a měla jsem 24 let obchod. A pak jsem se začala věnovat těm ezoterním věcem přes numerologii, přes regrese. V těch regresích jsem se našla, to jsem měla pocit, že jsem se vrátila domů. A pak jsem navázala na konstelace traumatu, NLP, hypnozu, šamanský výcvik. A tohle to všechno mě prostě vedlo dál a dál a oni už se ty věci přikládají sami. Vy máte nějakou svoji poradnu, že ano, je to tak? No, já jsem ten obchod opustila, protože už jsem to nezvládala obojí. Jako řídit a provozovat ten obchod a ještě dělat tu práci takhle vedle, protože klienti chodili, tak jsem se musela rozhodnout. Jestli budu dělat to nebo to, bylo to pro mě hodně těžké. Bála jsem se, že to nezvládnu s těma lidma, kteří vlastně jako chodí deficitní, protože mají problém, že jo. Tak jsem se bála na to, jestli budu mít dost energie to zvládnout s těma lidma. Ale pak jsem se rozhodla a pak už mám pocit, že mě vesmír podporoval. Vy jste nám psala, že se nacházíme, což teďka asi všichni ví, že se nacházíme v takové trošku náročnější době. Chtěla byste k tomu něco říct, nějak nás namotivovat nebo povzbudit, nebo aspoň vysvětlit, co se vlastně děje? No, můj prvotní záměr byl vlastně přinést naději, přinést nějakou radost do života, protože vnímám, že ty energie teďka jsou hodně těžký. A že lidé ztrácejí se sami v sobě a ztrácejí se v tom, co se děje všude okolo. A že je vlastně možnost, že nějaká cesta s tím něco udělat. Proto bych si přála dneska sdílet s váma, jako se všema, to, co se mi v životě stalo, to, čím jsem prošla, to, co pro mě bylo docela zásadní a co mě neustále učí. Povídejte, máte volný prostor, volnou ruku. Volný prostor, dobře. No, já jsem vnímala ty zemřelí, vnímala jsem duše zemřelých lidí. A jak jsem říkala, snažila jsem se to potlačovat. A pak se stala jednou taková věc, že nám v příbuzenstvu zemřela teta a její rodina ji vezla do nemocnice den předtím, než zemřela. A ona potom zemřela a já jsem se potkala s tou rodinou a chtěla jsem jí pokondolovat. A ze mě najednou vylítlo, že ta teta děkuje za ty tři růžový růže, co jí dali do rakve, ale že ty modrý šaty nechce. A já jsem to nemohla vidět, že to takhle je. A najednou se začaly dít věci, kdy vlastně ta teta přeze mě si říkala, co by si přála na pohřeb, jaký květiny, jakou hudbu a tak. No a ten její syn se tam hodně rozplakal a říkal, že vlastně, když vezl maminku do té nemocnice, že ona mu říkala, prosím tě, pomoz mi. A on hodně plakal a říkal, já bych pro ně udělala všechno, abych jí pomohl, ale prostě jsem nevěděl, co. No a ta teta najednou říká, já jsem si jenom přála, abys mi pomohl vystoupit z toho auta. Já jsem věděla, že tam jdu zemřít, protože vy byste mě doma nenechali. Já jsem na to potřebovala klid. No, úplně mi to otočilo život vzhůru nohama. A v té době jsem měla ještě obchod. A tam se stalo, že den před tím pohřbem jsem přišla ráno do práce a byla jsem strašně nervózní. Nevěděla jsem vůbec, co se děje. No a pak najednou tušku a papír a napsala se takový vzkaz, kde napsala teta si proslov na svůj pohřeb, který se potom na tom pohřbu četl. Protože si to vlastně ta její rodina přála. A byl to moc hezký pohřeb v tom smyslu, že vlastně my, když chodíme na pohřby, tak my se loučíme s těmi zemřelými, ale teďka to bylo obráceně. Ta teta vlastně řekla, co potřebuje říct. Potřebovala jim říct, že jim děkuje, že se jim omlouvá, že vlastně se s nima potká znovu v dalším životě. A tím to začalo. To byl úplně první vzkaz, který přišel, ale ten ještě nebyl ve verších, ten byl napsaný jen tak.
My se teď bohužel nacházíme v době, kdy mnoho duší odchází a možná je to inspirace pro ostatní nebát se toho, když něco ucítíme nebo uslyšíme, ale že to tak je. No, ono to potom ještě navazovalo dál, protože to byla první zkušenost, tak potom jsem měla takovou vizi. Nejdřív se mi to zdálo, pak jsem to už i viděla i očima. Pořád mě zvaly nějaké tři bytosti k nějakému obětnímu kamenu. Ale nevěděla jsem pořád co, tak jsem čekala, co z toho bude. A najednou zájezd do Peru. Já jsem v tom Peru hledala ten obětní kámen, kde bude, a věděla jsem, že tam bude prostě pro mě něco hodně zásadního. A už když jsem tam přiletěla, tak jsem brečela dojetím a nevěděla jsem pořádně proč. No nicméně jsem čekala, jak to bude s tím obětním kamenem, a já jsem ho tam opravdu našla. A našla jsem ho na Machu Picchu. A když jsem se potom koukala vlastně na tu mapu toho Machu Picchu, tak tam bylo napsáno, že je to obětní kámen. A přesně nad tím kamenem nahoře stály ty tři bytosti, které mě tam zvaly. Bylo to v roce 2012, o slunovratu, kde vlastně byly otevřeny ty cesty pro ty zemřelí. A bylo to něco jako ve smyslu, prostě jako neboj se, jestli to takhle máš s tím pracovat, má to nějaký smysl. A v tom Peru to bylo ještě tak, že jsem se tam přihlásila, že jsem chtěla jít přes hory, 50 kilometrů, tam je taková cesta, a chtěla jsem se spojit s těma bytostma, protože v té době už to šlo spojit se s bytostma čehokoliv. Tak jsem si přála spojit se jakoby s nebem, protože tam byly hodně blízko ty hvězdy na těch horách. No a jeli jsme tam přes Jungaj. Tam bylo zemětřesení v roce 1970 a zemřelo tam strašně moc lidí, tak jsem čekala, co bude, jestli se tam nějaký zemřelý objeví nebo ne. A v klidu jsme to projeli přes 5000 průsmy. No a tam jsem s nima šla jenom chvilku a dusila jsem se, protože tam pro mě byla hrozně velká výška. No a pak jsem se musela vrátit sama do toho hotelu, což bylo pro mě hodně těžký, jako tekla mi krev z nosu, bylo mi strašně špatně, motala jsem se. No a když jsem se potom teda měla zpátky sama vrátit, tak mě naložili do takového kolektiva pro 9 lidí, nás tam bylo 16 a vezli nás prostě zpátky z toho průsmyku dolů, kolem toho místa, kde zůstali ty naši horolezci, tam to bylo úplně krásně čistý, světelný. No nicméně mě tam potom někdy vysadil, já jsem vůbec nevěděla, kde jsem a co mám dělat a špatně mi bylo. A tak jsem řekla, pane Bože, prosím tě, veď mě, já prostě nevím, kam mám jít. A tak jsem šla, a jak jsem šla, tak jsem došla na ten hřbitov, co je v tom Jungaj. A přímo až úplně nahoru a najednou jsem věděla, že tam mám být, že ty duchovní bytosti potřebují někoho v těle, kdo jim pomůže ukotvit nějaké proudy energie, aby se osvobodili ty duše, které tam zůstaly po tom závalu. Takže vlastně jsem tam potom zůstala celý den a ty duše chodily v zástupech. A my, ty duchovní bytosti z nich sundovaly baťohy a ty baťohy jsem vnímala jako trauma z toho, co se stalo. A potom už tam byly ruce, které koukaly ze závalu, tak jsme je vytahovali ze závalu. A vlastně celou tu dobu, co ta moje skupina šla přes ty hory, tak vlastně jsem neustále musela držet ten proud, ty energie, proto aby se ty duše mohly uvolnit. A když to potom celý skončilo, tak moje skupina se vrátila zpátky a já jsem se ptala těch průvodců, proč zrovna jako já, prostě na druhý konec země koule, a oni mi řekli, kdo jiný než ty. A tak jsem si řekla, no a to ještě pokračovalo, protože v tom Peru jsme tam šli ještě o kousek dál, kolem místa, který je zasvěcený hadům, a toho jsem se hodně bála, protože had je pro mě velká transformace. A tam se mi stala taková zvláštní věc, že když jsme obcházeli ten vrchol, tak mi to tam úplně srazilo na kolena, musela jsem se položit hlavu na kámen a věděla jsem, že skládám nějakou přísahu. Přísahu ve smyslu, že to nezneužiju, že to prostě použiju pro dobro lidí. Já jsem ale neviděla vůbec co, to bylo tak zvláštní, to bylo jako o mně, beze mě. No a když jsem šla ještě o kus dál, tak se mi to stalo znovu a tam jsem věděla, že mám nějak přehrávanou komunikaci. A pořád jsem tomu nerozuměla, jako co to znamená nebo co to je. A když jsme šli ještě kousek dál, tak nám tam říkali, že je tam posvátný kámen Inku, který byl obezděný jako chráněný. A já jsem věděla, že to není on, že ten pravý kámen je o kus dál, nechráněný. A tam jsem šla po třetí a tam jsem věděla, že se něco prostě dokončuje. Takže zase hlavu na kámen a když jsem to hlavu zvedla, tak úplně na modrém nebi nahoře bylo vidět jako boží oko z mráčku. A já jsem si v tu chvilku jakoby sedla sama do sebe.
A když jsem se vrátila domů, tak už jsem se tomu nebránila a ono se to najednou všechno otevřelo a ty vzkazy se začaly psát ve verších a píšou nejenom zemřelí, píšou různé bytosti, píšou andělé, píšou duchovní průvodci. Věřím tomu, že každá věc má nějakou svoji duchovní bytost, že může vlastně i napsat jakoby naše duše, nebo může napsat část naší duše, která někde uvízla, anebo se můžeme dozvědět, jestli máme někde nějaký minulý život neuzavřený, který nám prosakuje do dneška, takže ty vzkazy mě prostě otevřely úplně nový svět. No a když jsem se vrátila domů, tak jsem to samozřejmě chtěla vyzkoušet, že jo, co to umí, já to tak vždycky mám, že když něco přijde, tak požádám přátelé, jestli to se mnou budou zkusit. No a tam jsme udělali takové setkání, přišlo asi 20 lidí. A podmínka toho byla, že vlastně požádáme o vzkazy ještě s kamarádkou, která v té době psala taky, že požádáme o vzkazy pro ty lidi, co přišli, ale že podmínkou je to, že se ty vzkazy prostě přištou nahlas, aby jsme měli tady nějakou zpětnou vazbu, aby jsme zjistili, co tam je. No a tam se stala taková zvláštní věc, že první vzkaz dostal pán, kde mu psal jeho dědeček, že by ho chtěl napojit na energie mužského rodu. A že má jít pod nějakou rozhlednu s nějakým předmětem a že mají potom pod tu rozhlednu ještě jednou přesně v jednu a že ho ten dědeček spojí s tou energií. No a pak jsme se dozvěděli, že ten pán nemá tatínka, takže vlastně to tam bylo narušený, takže ten dědeček mu nabízel jako rituál, když něco uděláš, můžeme to propojit. No, ono se to potom opravdu stalo, že ta rozhledna byla otvírána v sobotu přesně v jednu, jak to bylo napsané, tak to bylo pro mě takový hodně zvláštní. Ale ještě když se vrátím k tomu setkání, tak tam byla zvláštní ještě jedna věc, že tam byla maminka se synem. A vlastně syn dostal vzkaz a teďka přišel vzkaz pro maminku. A ten vzkaz byl tak hodně osobní, já jsem neměla skoro odvahu přečíst. Tak jsem se ptala, jako říkám, že je to hodně osobní, jestli to teda mám opravdu přečíst, nebo co s tím vzkazem mám dělat. No a přesně tenhle ta paní říká, když jste četla všecky, přečtěte i tenhle. No a v tom vzkazu bylo napsáno, kdy vlastně její duše psala synovi, který seděl vedle ní. Obráceně. Ten syn psal té mamince. Duše toho syna, který seděl vedle té maminky, vlastně psala té mamě, ať ho už nechá jít, že už si chce jít svojí cestou, že potřebuje být prostě jako sám. Ta maminka to tam potom hodně oplakala, bylo to takový. Ale to mě poprvé ukázalo, že vlastně může napsat duše živýho člověka prostě někomu jinému. A pak tam přišel další vzkaz, kdy... To jsou takové věci, které... No... Psal tam 10letý kluk svýmu 70letému sousedovi a psal mu, že v minulém životě byl jeho tatínek a že mu nedal to, co mu měl dát a že ho to strašně mrzí. A tak hledal nějaký tělo, který bude úplně nejblíž, aby se k němu mohl narodit. A že vlastně nejbližší tělo bylo tělo toho 10letého souseda. A že ten 10letý soused vlastně mu chodí na švédsky, ale aby ho nevyháněl, že on mu tam nechodí na švédsky, ale že on chodí za tím pánem, aby mu dal prostě tu lásku, kterou mu nedal v tom minulém životě. Takovýhle věci se začaly dít. Je celou dobu, co povídáte, tak já tady sedím z husí kůží a úplně mám uši nastražený, protože tohle se děje všude kolem nás a vy to tak krásně vidíte a umíte to říct dál. Já vám to říkám jako z mý vlastní zkušenosti, samozřejmě pohledu je mnoho a vím, že prostě ani jedna technika není samospasitelná, že prostě každá umí něco. Jo. A někdy to vnímám u toho člověka, že ten problém je jako střed pavučiny a čím je díl, tím víc vláken to drží a že je potom určitá trpělivost a pokora jít vlákno po vláknu. Jo, a že člověk ufikne jedno vlákno, ono se nic nestane, ufikne další, ono se nic nestane. Pokud si třeba řekne, že to nemá smysl, ale ona tam to poslední vlákno je. Dřív nebo později prostě k němu dojde a celá ta pavučina spadne. A ten člověk má potom chvilku prázdniny, no a pak zjistí, že má další pavučinu. A že vlastně díky těm pavučinám my se tady můžeme jako duše vyvíjet. Protože stejně ten život nepřežijeme. Stejně prostě to tady jednou zavřeme. A to, co řekli průvodci, že je pro nás nejdůležitější, je hloubka prožitku. A že prý je úplně jedno, jestli je to v plusu nebo v mínusu, ale že to prostě tu naše duše obohacuje. A pak mi ještě průvodci řekli, když jsem se ptala, proč tady prožíváme takový hrůzy, ztráty a utrpení, tak mi řekli, že je to proto, abychom poznali hlubší úroveň lásky. Když jsem se ptala, co to je, tak mi řekli, že je to soucit. A můžeme mít soucit s někým, když vlastně nevím, jaký to je. Jako pořád se učím přes ty vzkazy. Ještě bych možná chtěla říct, že
Já mám vždycky tomto cestování, mám pocit, že je to jak služební cesta. Vždycky někam kvůli nějakým velkým skupinám zemřeli. No, takže vlastně poprvé jsem se ještě dostala do Mongolska, to bych vám taky ráda řekla. A to bylo ještě v době, kdy jsem jakoby neměla úplně pořádný řidičák na vzkazy, kdy jsem s tím neuměla ještě úplně zacházet. A byl velký tlak těch bytostí, jakoby předávat ty vzkazy. Tak vlastně, když jsem se potkala s těma lidma na tom zájezdu, tak jsem jim řekla, jak to mám. A že bych byla ráda, kdyby mi řekli, že když ten vzkaz pro mě přijde, jestli ho přijmou, anebo jestli ho odmítnou, že to prostě jakoby odmítnou, že se taky chci užít dovolenou. No a několik lidí z té skupiny mi řeklo, jako, že si ten vzkaz vezmou. Tak jsem si říkala, fajn, tak bude klid, tak vlastně odevzdám ten vzkaz a můžu si to dovolenou užít. No a první z těch vzkazů byl, že pro toho jednoho pána psal pejsek, který ho nechal utratit. A vlastně mu psal, jak mu děkuje za ten krásný život. Takže bylo vidět, jak se pánovi ulevilo, že vlastně on měl v sobě tu vinu za to, že toho pejska nechal utratit. Tak to bylo takový úlevný. No ale ty ostatní čtyři jsme byli, kteří jsme se tam měli jen na té cestě po Mongolsku vykoupat v jezeře. A když jsme k tomu jezeru dojeli, tak to jezero bylo plný ledových ker. Fakt to bylo hustý. No a pak jsme tam měli jednoho takového hubeného a ten do té vody šel a když se vrátil, tak říkal, že to bylo pro něj těžké v té vodě, že mu tam ujížděla noha, nebo nohy mu ujížděly po jílu, že se jako tam pořád nořil a že nemohl vylíst ven a že tam nakonec utopil botu. A jak jsem byla vždycky zvídavá zeptat se, co se děje a proč se děje a tak, tak jsem se zeptala, co se děje. A bylo mi řečeno, že ten pán opravdu ujížděl do té vody a těžko by vylez ven. A že jeho anděl strážný oslovil tu bytost toho jezera, toho jezerního pána a poprosil ho, jestli by tomu člověku prostě pomohl z té vody ven. A ten jezerní pán řekl, že pomůže, ale že potřebuje nějakou oběť. A že ta oběť vlastně byla ta bota, kterou tam ten pán nechal. No jo, ale my jsme potom ještě z těch hor měli jet do pouště a tak a ten pán tu botu docela potřeboval. Ale pro mě to bylo prostě daný. Jestliže to takhle napsali, tak to tak je. Jenže si představte, že druhý den ráno ten pán šel, kapala z něj voda a nesl tu botu. A to bylo jako, když mě vezme hračky. Já jsem vůbec nechápala, jak je to možný, když napsali, že tam tu botu nechali jako oběť. Co se stalo? Představte si, co se stalo. Ten pán si se ten vzkaz dostal, ale druhý den ráno si šel sednout na břeh toho jezera a prosil toho jezerního pána, jestli by byl tak hodný a vrátil mu tu botu, že ji opravdu potřebuje, že mu tam místo toho dá něco jiného, že mu dá ručník místo té boty. A jak seděl na tom břehu toho jezera a jak se modlil, přiletěla najednou kačena, udělala kvák, kvák a on věděl, že tu botu prostě dostane zpátky. Tak vlez do té vody, prý tam jenom šáhnul. Tu botu vytáhl, dal tam místo toho ručník a prostě se vrátil. A tak jsem si říkala, že vlastně i když jsou věci daný, když to nevzdáme, tak jak to nezdal ten pán a prostě to zkusil nějak jinak, takže ty možnosti se nám vždycky ukážou. Pro mě to bylo prostě velký, dneška je to pro mě velký. Máte pravdu, tomu nemám víc slov. Když jsme si tak jako psali spolu a domluvali se, o čem bychom mohli v rozhovoru povídat. Vy jste zmiňovala, že je pro vás důležitý, že spousta lidí si myslí, že je jenom posun vpřed, pohyb vpřed, ale že to tak ve skutečnosti není. Jak to vidíte? Že je ten pohyb opravdu tak, že je to jako po spirále, že jdeme dopředu i dozadu, ale že jdeme i nahoru, i dolů, že vlastně ten pohyb je na všechny strany a že je to důležitý. A že to není jenom prostě nahoru, nahoru. Že je poznání. Takže když třeba se chvíli cítím dobře, ale potom mám propad, že se mi znova vynoří nějaké staré rány, vzpomínky nebo něco, když ustříhávám ten kousek té pavučiny zrovna, jak jsi říkala. Nemusím se bát, nemusím být vystrašená, že prostě jsem udělala něco špatně, že celou dobu na sobě pracuju, ale teď se cítím takhle jako mizerně. To je ten pohyb jiný, ten hloubš. Víte, já to mám tak, že a říkám to i klientům, když pracuji s regresima nebo s konstelacema, já jim říkám, že jsem ráda za každého kostlivce, který vyleze. Protože když vyleze, tak se s ním dá něco dělat. Ale když o něm nevím, že tam je, tak s ním neudělám vůbec nic. A vlastně ty vzkazy píšou hodně o tom, že máme promíchané pocity. Že vlastně žijeme spoustu pocitů, které nám nepatří, ale my potom k tomu nemůžeme najít ten příběh a pak jsme z toho zmatený.
když to není jakoby součástí naší osudové cesty. Takže jestliže mám třeba svoji osudovou knížku, kde je napsaný osud mýho života pro tento život a někdo jiný má taky osudovou knížku a já se s ním třeba promíchám listy, nevědomě samozřejmě, tak já potom můžu žít cizí příběh, ale pak se ho snažím nějak oblíct do kabátu z reality, ale nejsem schopná to najít. Takže se vlastně ukazují věci přes ty vzkazy, kdy oni píšou. Jestli máme s někým proházený ty listy, jestli máme proházený listy třeba i s našimi minulýma životama, že jsme jednou nohou tady a jednou nohou tam. A potom postupem času se v těch vzkazích začaly psát i rituály, co se dá prostě dělat na to, aby se to dokončilo, uzavřelo, zahojilo. Tady vám můžu říct jeden vzkaz, který mě hodně oslovil, kdy vlastně jedna paní žádala vzkaz a dala zadání. Psala, že má tatínka, který je po mrtvici, ochrnutý, nechodí, nemluví, že žije v domečku po babičce a po dědečkovi, že tam žije s o hodně mladší přítelkyní a že ta přítelkyně se o něj stará, ale že se začíná dělat majetkový nároky. A ta paní chtěla vědět, jakým způsobem může ochránit ten rodový majetek. A vlastně požádala o vzkaz a nechala to úplně otevřený, ať se ho zve ten, kdo potřebuje. A víte, kdo napsal? Jsem čekala, kdo tak napíše, když jsem požádala. Že já sama se musím dělat takový rituál, abych byla vibračně dost vysoko, abych to mohla stáhnout. Takže jsem čekala, kdo napíše, jestli napíše babička nebo dědeček, nebo jestli napíše bytost toho domu, anebo jestli napíše bytost toho rodu. A on se ozval, ten ochrnutý tatínek. A on té dceři napsal, že v minulém životě byl král a že měl dvě dcery. Prvorozenou současnou přítelkyni a druhorozenou současnou dceru. No ale že byl v tom království taky nemocný. A čím dál tím víc, a ta druhorozená to prvorozenou vyštípala z toho království pryč jenom s ranečkem. A že ještě dřív, než ten král zemřel, že ona se celý to království stáhla pod sebe. Taky ten tatínek psal, že jestliže ona měla všecko, co měl v tom minulém životě, že teďka, co on má, všecko, co má, že dá tý svý přítelkyni, vlastně prvorozený dceři z toho minulého života. No a paní říká, co s tím? A já jí povědám, že má vždycky víc možností. Že buď to vezme tak, že někde něco zasela, teďka to sklidila a je to dokončený a už se k tomu nemusí vracet. A nebo to může vzít jako velkou křivdu. Může se třeba i soudit, že ji někdo ublížil. Může to třeba i vyhrát, ale pak si to pinkne do dalšího života. Takže i ty vzkazy takhle dost často vysvětlují, proč mám s nějakým člověkem nebo nějaký problém, nebo proč se mi tohle to děje. Vždycky je to tak, jakože se ten život nedá brát jenom ze svého života, z toho současného, protože máme nějakou minulost, na kterou navazujeme. Jo? A tím, že si nejsme vědomí té minulosti, tak nám třeba to dneska nedává úplně smysl. A mně se čím dál tím víc objevují prostě minulý životy nebo příběhy těch lidí, který vlastně jako kdyby jim dávali ty chybějící stránky do těch osudových knih, aby jim to navazovalo. A taky jsem si říkala, jako dneska už jsou takové techniky, dá se dělat spoustu jiných věcí, proč pořád minulý životy. A pak mi přišlo, že když neznáme jako naše historie, tak jak můžeme jít jako dál? A další věci, nejsme tady na tom všichni stejně. Prostě někdo je prvák, někdo je páťák, někdo je středoškolák, někdo je vysokoškolák. Jo, že se to prostě nedá porovnávat, jak na tom jsme. A dost často to děláme tak, že se koukáme sousedovi přes zahrádku, co to má. A že to chceme taky. A tak se pořád koukáme a tak pořád potom toužíme, že vlastně tu svoji zahrádku ani nevyplejeme na to, že bychom ji osázeli nebo něco vypěstovali a pak třeba i něco sklidili. Takže i to se často děje. Tak to vnímám. Chtěla byste stáhnout pro diváky cest k sobě, pro nás, pro všechny? Nějaké poselství, nějaký vzkaz? Já jsem si tady jeden připravila. Protože když přišel, tak jsem s tím půl dne plakala. Ono je totiž možný, že když ten člověk zemře a někdo si požádá vzkaz od toho člověka, tak je možnost, že si ten člověk napíše, ne vždycky, jo? Ale že si napíše vzkaz přímo na rozloučenou na ten svůj pohřeb. A tady byla jedna paní, která měla Downův syndrom, bydlela s rodičema a potom posledních 6 let byla v ústavu a tam zemřela. A tam jí měli jako docela hodně rádi. A jedna její příbuzná, kterou už to dlouho známe, tak mě vlastně požádala, jestli by ta zemřelá paní nechtěla něco říct na rozloučenou. A já bych vám to teď ráda přečetla. Zkuste sami, jak to na vás bude působit. Kdy ona teda se loučí s těma, co přišli na ten pohřeb. A píše,
Proč tady bych plakala? Tolik jsem dostala. Proč tady bych plakala? Já vlastně jsem veselá. Měla jsem lásku, měla jsem kámoše, měla jsem domov a mnoho rozkoše. Tak se ptám, proč tady bych plakala? Že tělo mé země do své náruče přijala? Že měla jsem málo, bez barev a vůní? Naopak, mé srdce ještě teď se plní vděčností, pokorou, poděkováním těm, co byli mi oporou a světlem a radostí, že život můj nebyl jen bolestí, že radostí a čistotou jsem prostoupena. Pro život budoucí přeju si být zdravá žena a děti mít a dát jim lásku. Co mně se od vás dostalo, mít víru a anděla na obrázku a něhu pro své jedinečné tělo. Tak dlouho mě nosilo, tak věrně ke mně přistoupilo. Tak proč bych plakala? Já šťastná jsem, že mohla jsem navštívit tuto planetu, tuto zem. A tak se loučím. Poděkování a požehnání všem. Tak proč bych plakala? Měla jsem vše, co duše má žádala. A ani vy neplačte za smutných svých dní, však jak slunce zapadá, zase se rozední. A to v sobě krásu má po mnoho, mnoho vašich dní. Tak proč bych plakala? No. Měla tělo s Downovým syndromem a tohle napíše, že to tělo ke mně tak věrně přistoupilo. No. V tom bylo mnoho odpovědí na hodně otázek. V tom vzkazu. No, mám tady ještě jeden, pokud to, kdy duchovní průvodce pro malýho chlapečka, to je krátký, kdy píše, aby si pořídil plachetnici a píše mu, ať v plachtách vítr budeš mít, ať v bezvětří budeš si vychutnávat klid, ať vody budou rozbouřené, tvá loďka bezpečně tě vede. S ní nestratí se v žádném moři, to ona směr tvůj tvoří, za obzor, který vidět není, láká tě touha zkusit mnohé vlny. I nezabloudíš, tvá loďka ví, kde tvé srdce bezpečně zakotví. Ty vzkazy jsou opravdu láskyplný, fakt láskyplný. I když tam třeba člověk něco nedělá úplně, tak oni mu to dokážou říct tak laskavým způsobem. A dávají vlastně návod, nějaký rituál. Někdy je to jak dažbu Jana Pandrhola, velej si ti to na břicho. Ale ono je to tak, že to vnímám, že u toho člověka je to jakoby uvnitř připravený, jako kdyby tam bylo nastavený domino. Jo? A že je potřeba nějaký pohyb z toho fyzického těla cvrknout do té první kostičky a že to domino se prostě už rozjede a že v tom jemnohmotném světě už se to začne dít. Ale že když člověk neudělá ten první pohyb, tak se to samo nerozjede. Které téma je takové nejobvyklejší, co řešíte s diváky nebo s vašimi klienty? Nejobvyklejší? Nebo v této době? Co tak jako je aktuální, co teďka leze na povrch? Hodně, ale hodně se potkávám s tím, že mají u sebe lidé přivtělené duše. Jo? Jako kdyby moje tělo bylo auto a moje duše byla řidič v tom autě, tak vlastně, když mám ještě u sebe někoho bez auta, tak mám ve svém autě druhýho řidiče. Jo? Ale protože já mám svůj itinerář a vlastně ta druhá duše má taky svůj itinerář, tak se potom střídáme vo volant. A já potom můžu být zmatená a nemusí mi být úplně jasný, proč některé věci dělám a je to takový pro mě hodně těžký to uchopit. Takže potom je potřeba, aby se pomohlo, aby se opečovala ta druhá duše v tom smyslu, aby se uvědomila, že už vlastně to tělo nemá a aby se jakoby oddělili ty osudy. A někdy se napíšou ty vzkazy, kde vlastně píše, že tam někdo třeba přivtělená sestřička nebo přivtělený bráška nebo někdo z rodu. To vnímám, že hodně lidí jsou zmatený i z toho důvodu, že mají prostě u sebe někoho dalšího. Ale když ho u sebe mají, tak vím, že to má nějaký důvod, že to není náhodou a že tam vždycky byl někde nějaký souhlas. Někde na úrovni duše byl souhlas, když nemáš svý auto, tak pojď teda jezdit chvilku do mýho. A že vlastně ty duše jsou spolu tak dlouho, dokovat nedojdou k tomu, že už jako dokončili tu zkušenost a můžou se rozloučit. Takže mý hluboký přesvědčení o tom je, že dokud nebudou v klidu naše zemřelí a v harmonii, takže nebudeme ani my, protože vlastně oni, když ten život nedokončej,
tak to jejich prosakuje do toho našeho. A tak mám trochu pocit, že my jako lidi, když to tak můžu říct, že jsme jako trochu zdegenerovaní, protože neseme v sobě spoustu pocitů, anebo těch listů z těch osudových knížek našich předků, kteří měli tak těžký osud, že nebyli schopni to uzavřít ze svého života. V tom rodu to zůstává, jde to pořádá. Zase a opět se dostáváme ke vztahům. Jak pozemským, tak prostě nadpozemským. A čím dál tím víc si začínám myslet a cítím, že vztahy je ten nejzákladnější kámen, od čeho se máme odrážet. Je to tak. Je to tak. Teďka mi jenom tak napadá, ještě když jsem měla ten obchod, tak oni za mnou chodili lidi a já jsem věděla, že ty zemřelí je tam posílej. Jenže nemůžete nikomu nic říct jen tak, ale občas to ze mě vlítlo, když jsem jedný paní třeba řekla, že si to dědictví má nechat pro sebe, že tatínek nechce, aby se o něj dělilo. A paní na mě vytřeštila oči, jak vím, že jí umřel tatínek. Tak to bylo takový... Ale jednou tam přišla paní a já jsem věděla, že jí chce napsat dcera. A pak jsem zjistila, že ona má vlastně dceru v komatu už dlouho. Takže jsem tu paní tak pomalinku jako oťukávala, jestli jo nebo ne. A nakonec jsem to paní řekla a paní s tím souhlasila, že teda ten vzkaz dostane. No a ta dcera jí napsala, že prostě udělala nějakou chybu ve svém životě a že se prostě potřebovala zastavit a že si potřebovala přeskládat ty své myšlenky a jak dál a že na to potřebuje ten klid a že se jí v březnu vrátí. Takže jsem ten vzkaz odevzdala. No a paní mi potom přišla říct, že ta dcera opravdu se z té nemocnice vrátila. Přesně v tom březnu. A že vlastně ten vztah jako té maminky, že to nebylo vůbec o tom, že byla vina maminky. Ale že ta dcera si prostě potřebovala něčím projít, protože my se dost často viníme. My se viníme za věci, po kterých ani nevíme, jako že to tak může být. Protože mám tu zkušenost, že lidé radši chodí umírat do nemocnic, protože mají na to klid. Doma mi ty příbuzní prostě nechtějí nechat být a oni tu energii, kterou potřebují na ten přechod, vlastně potom dají do toho, aby nějak si to ustáli před tou milující rodinou. A někdy je to i tak, že vnímám, že když ten člověk má nějaký hodně těžký odchod na tu druhou stranu, tak vnímám, že ta duše si to takhle volí pro to, aby se co nejvíc očistila, aby si to už nebrala do svého dalšího života. Takže ty vztahy, já to vnímám, že jsme teda jako taková třída duší. A že se neustále potkáváme v různých tělech a v různých rolích. Takže když mám k někomu dneska sympatii, tak mám něco hezkého z minulosti a když nesympatii, tak jsme si něco provedli. A že prostě máme hledat v sobě ten soucit těm druhým. A k tomu, že všechno, co se mi děje, má nějaký smysl. Někde prostě je nějaká příčina toho, proč to tak je. No. Ale když se nám to nelíbí, tak proto můžeme něco dělat. Můžeme to vždycky změnit, když se tomu budeme věnovat. A když se tím budeme zabývat. Když tomu dáme tu pozornost, tam důležitý je ten pohyb, že je jedno, jestli jde na masáž, nebo jestli jde na tuhle tu techniku, nebo na tohleto, je důležitý ten pohyb. Protože dřív nebo později to bude poslední vlákností pavučiny. A ty vztahy, jak jste říkala, to je... Všichni to řešíme, pořád do kolečka. Ale dost často řešíme jako nějaký důsledek, ale neřešíme tu příčinu. Takže třeba maminka má těžký vztah s dcerou, hodně těžký. Dcera přijde a říká, proč mě mama nemá ráda. A my potom zjistíme, že ta dcera má u sebe nenarozenou sestřičku, má ji u sebe přivtělenou, aniž by to vědomě věděla. A ona, když jde za maminkou s tou přivtělenou sestřičkou, tak vlastně té mamince neustále sype sůl do ran. A maminka ji odmítá, protože už je to pro ní moc bolesti. A když se je to nedostatek informací. Když se dozvíte tu informaci, že je to takhle, tak vlastně potom ta paní ví, že to není o ní, že ona není jakoby ta špatná, jak si myslela, ale že je tam nějaký další vliv, který nedovolil ty mamince s tou dcerou se přiblížit. Nedostatek informací. Jak ty informace můžeme získat? Protože každý to v sobě má, jenom tam to má nějak jako zablokovan, zabarikádovan. Co můžeme udělat pro to, aby jsme to všichni viděli? Já si myslím, že prostě žít a hejbat se. Je prostě opravdu mnoho možností. Já vždycky žádám o ten vzkaz a z toho vzkazu prostě vyjde nějaký příběh nebo nějaké řešení, nebo co to je, ale těch cest je mnoho, ty vzkazy nejsou jediný.
Jo. Já si myslím, že když ten člověk opravdu si bude přát zjistit, proč to něco se mu děje, takže vlastně dostane tu podporu. Ono je to tak, že když sem přijde někdo na terapii, tak já začnu strašně zívat a vypadá to, že jsem týden nespala nebo že jsem proflámovala něco. Ale v tu chvilku se děje to, že vlastně toho člověka přivádí jakoby jeho duchovní výbor. On nemá jenom jednoho anděla nebo průvodce, on jich má víc. A teďka, jak sem s nima přijde a já začnu zívat, tak se vlastně ty jeho průvodci povídají s těma mýma. A potom já přes ty mý vlastně dostanu informaci, co ten člověk potřebuje nebo proč přišel. Takže vlastně to vedení máme vždycky. Akorát to nevidíme, nebo to prostě přetlačíme rozumem, protože zase takový nějakými přesvědčení, že z 10% nás řídí vědomá mysl a z 90% podvědomí. Podívat se tam, co tam je, a na tom postavit tu současnost. Tak. Ještě něco, co byste chtěla divákům na rozloučenou říci? Nebo cítíte tak, že byste teďka pro ně napsala nějaký vzkaz? Teďka v tuhle chvíli? Mm-hmm. Pro ně? Mm-hmm. Asi to není o napsání, ale cítím takovou, jako nevzdávejte to. Nevzdávejte to. Prostě dokovat tady jste, tak to nevzdávejte, protože ten život jako stejně nepřežijete, nevzdávejte to. Můžeme to udělat tak, protože potřebuji se na to víc soustředit, na ten vzkaz. Není to jako, že se to napíše hned, ale můžu udělat to, že ho dám na stránky, vzkaz, který vlastně patří sem, nebo vám ho pošlu. To by se byla zlatá. A my vám to, milí diváci, potom vložíme pod tohleto video. Evičko, já vám neskutečně moc děkuju, protože s vámi strávený čas byl úžasný, hladil mě to po duši, po srdíčku a díky vám mám teďka naději na nějaké další svoje osobní překonávání, takže věřím tomu, že se takhle cítí i spoustu jiných diváků. Moc děkuju a třeba se zase někdy potkáme. Děkuju pěkně, děkuju vám a hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky a hodně nadhledu. Děkuju. Krásné dny.